jsou všechny naděje ztraceny? Musíme odsud! Když hrdinové jsou třeba víc než kdy předtím, je náš osud v jejich tlapkách. Co, pes? Vlastně, pane, jsem štěně. To je ještě horší. Jste v šoku, takže to nebudu brát osobně. Letos. Další skvělá záchrana. Světově známý fenomén. Opět vyráží na plátna kin. Tady tlapky, máte potíže? Jmenuji se Liberty. Potřebujeme pomoc. Humdinger se chystá zničit Adventure City. Jdeme, tlapky. Adventure City je v maléru. Vítejte na naší nové centrále. Tohle je tak super. Máme dokonce vylepšený automat na keksíky. Co? Je to tak nádherný. Žádní psi. Zákaz nového starosty. Je totiž spíš na kočku. Dámy a pánové a influenci s desítkami tisíc sledujícími, je čas rozsvítit do bezá. Musíme je zachránit, tak do práce. Odvážné tlapky už se ženou. To má být vtip? Zařídím to. Rychle z cesty, jo, jeďte! Musíte umět mluvit s lidmi, tak jeďte! Pojďme to nakopnout a společně uhasit. Proti kouboji! Vypustit motorku! Tohle je naše práce. Žádné město není dost velké, žádná tlapka dost malá. Vypustit kalhotový dron! Jejda!